Ahoj, jmenuji se Kateřina Pec a vlastně značku jménem Kittens Handmade. Jsem švadlena a máma dvou malých holčiček. Sbírku na HitHit jsem založila, abych mohla dál dělat to, co mě baví. To znamená šít maminkám a jejich dětem oblečení. V neposlední řadě hlavně kvůli strojům, které budu potřebovat k další práci. Tolik peněz je pro maminku na rodičovské příliš velká investice. Akorát když chci, aby měly moje holky vše, co potřebují, tak na další investice prostě nezbývají peníze. Za necelý rok mi končí rodičovská dovolená a já budu muset nastoupit do nové práce. Ale to já nechci zahodit to, co jsem doteď vybudovala. Za vaši podporu nebo sdílení budu opravdu ráda. Děkuji a přeji vám krásný den.